Další titulový zápas Jiří Denisa Procházka, jak zní přezdívka brněnského borce z Jet Sam Gymu od Martina Karajvanova a Jiřího Polcera, které vidíme jít společně s Procházkou ke kleci. Opět borec nastupující generace, a který stejně jako Pešta chce jít do Evropy a tady bude muset, pokud to cíle chce dosáhnout, bude muset vyhrát. Silnej, vysoký, uvidíme. Fantastický somatotyp má Procházka na těch 93 kg, které váží vždy den před zápasem. Pak je to minimálně o těch 10 více. 21 let, to si myslím, že by mu málo kdo řekl při jeho zevření. T-bowing v podání Jiřího Procházky. Který vznikl v podstatě předloni v sezóně amerického fotbalu, kdy se hvězdou stal Tim Tebow, quarterback Denveru Broncos. Podobně se vždy pomodlil při zápase s helmou v ruce. Tim Tebow už není hvězda, už je to quarterback, kterého nikdo nechce. A naopak Martin Scholz je borec, kterého určitě touží vidět, kde jaký organizátor svého turnaje, protože to je borec z pražského Primát Gymu, který vždycky přinese dostatečné množství vzruchu do oktagonu. Určitě, je to veterán našeho vlastně sportu. Jeho první zápas byl v 98. a já prostě, Scholzík je moje slabá stránka, nebo jak se to, jak bych to řekl. A já si myslím, že můžeme čekat hroznou řeš, oba dva jsou knockoutéři, oba dva končí své zápasy KOčkama a hodně lidí typovalo, že tenhle zápas skončí v prvním kole nějakým tím KO úderem. Tak uvidíme, těším se. Pak když mluvíme o souboji generací vlastně v průběhu turnaje, tak tohle je další z nich. Martin má 38 let. Jiří Denisa Procházka, jak jsme říkali, 21, tady už je to skoro táta se synem. Znovu se pojďme podívat na to, jak to ještě před zápasem vidí odborníci. No, já si myslím, že tady by mohl vyhrát Procházka. Párkrát jsme se potkali na tréninku, je tvrdý, je dlouhý, je fyzicky připravený. A je mladý, je dravej. Obrovský těžký zápas pro Šolcika, kterýmu já prostě věřím. Jak už jsem říkal někde, že prostě on dokáže posadit na zadek kohokoliv, kdykoliv. A jestli to v prvním nebo ve třetím kole, prostě ten granát tam má obrovský. Ale tady vejšková převaha Procházky, mladý frér, nafízovaný, bude se chtít předvíct, ví, že jde prostě se strikerem velkým, že ho nebude moc jakoby pouštět do žádných větších akcí, ale já prostě věřím Šolcikovi, že to tam padne a že tam něco pustí a že vyhraje. No. Myslím si, že Procházka má přece trochu výhodu, je přece další a i dobře boxuje, takže si myslím, že by ho Šolcik těm plavákem jako nemusel úplně zaskočit, ale fakt nevím, no, to těžko říct, třeba jako zatím nikdo pořádně neprověřil, jak tvrdou má bradu Procházka, nebo vím, že ho knokoutoval Veličkovič, ale ten zápas nikde jsem ho neviděl, nebo není nějak veřejný. Takže nevím, no, vím, že to je jako odpověď, která nic moc neřekne, ale je to tak, no. Šolcík, to je náš veterán, že jo, a bude chtít určitě tady potvrdit, že on je ten nejlepší český bojovník, ale pro Procházku pak, když chce dostat pozvánku na nějaký větší turnaj do zahraničí, zase musí vyhrát. Bude pro něj výhodou, že vyšší, má delší rozsah rukou, ale uvidíme, jak se popede zápasem na 5x5 minut, protože Šolcík ten má neskutečný kardio, že jo. Já bych lehce favorizoval Šolcíka, to ze toho prostého důvodu nejsem si jistý, jak to Procházka ustojí v hlavě. No, já si myslím, že pokud Scholz nevyhraje v prvním kole, tak by měl větší šance Procházka, ale vůbec netroufám si tvrdit, tak favorit do tohle zápasu. Procházka je v tomhle zápase znovu prvnový favoritem, ale já si myslím, že to je tak 50-50. Je tam obrovský věkový rozdíl, Procházka lehce přes 20, zatímco Scholzíkovi je 38 let.
a je to jeden z posledních pravých strýťáků a z posledních, řekněme, takových těch titánů starších ročníků. A v Šolcích sobě má neskutečnou sílu a samozřejmě taky neskutečnou chuť dokázat, že ještě na to má, že ještě může brzdit ty mladý kluky, který už vyrůstají přímo v MMA, zatímco on samozřejmě tu přípravu dlouho takovou komplexní neměl. To, čím může Procházku zastavit, je samozřejmě moje překvapení, absolutně nejtvrdší luky, který v českém MMA je, a taky granát a ta energie, když vypustí Krakena ze svých rukou. Nicméně Procházka samozřejmě ukázal naposledy v Brně, teď při svém vítězství v Německu, že obrovsky roste, jeho profesionální přístup na trénincích obdivují v podstatě všichni, kteří s ním spárují. A pro ně by to byla obrovská ztráta, kdyby prohrál tenhle ten zápas a posunul by svou kariéru tak minimálně o rok zpátky. Otázka, jak to zvládne v hlavě. V tréninku má fantastický přístup, uvidíme, co s ním udělá titulový zápas, určitě daleko větší pozbuzování pro Šolcika a zároveň taky obrovské očekávání, které do něj nejenom Brňáci vkládají. Takže je to vycházející a budoucnost, vycházející hvězda MMA a budoucnost českého MMA proti borcovi, který už to má v úvozovkách, v kleci, téměř za sebou, ale rozhodně 50-50 opravdu nemám tady favorit. Druhý titulový zápas dnešního večera. Znovu jste slyšeli tedy všechny názory. Vzájemné porovnání vychází lépe, co se týče proporcí pro Procházku. Pojďme si to ještě znovu poslechnout. Jackson Gimbalo potrénili Martinem Krajovem a Jiří Polcem. Má na svém kontě 10 zápasů, 8 vítězství, z toho 5 KO, pouze 2 porážky. Za Brno dnes večer v modrém rohu Jiří Denisa Procházka! Černýl, 38 let, 177 cm a 93 kg. Primážím Praha pod trenéry Markem Holčákem a Tomášem Machotkou. 11 zápasů, 9 vítězství, 6 KO, pouze 2 porážky. Mistr České republiky Valetu do 2000 a šampion VKL 2010. Česká jednička váhy za Prahu červené rohu dnes večer Martin Šolcí! Slyšeli jste sami, 9 vítězství, z toho 6 KO. To je fantastická bilance. Martina Šolce, první z 5 vypsaných kol a jak v podstatě všichni říkali, tady se očekává velká řežba od prvních minut, tak se pojďme podívat, jestli to tak bude. Tvrdý low kick, o kterém jsme mluvili ve videu, hned takhle v úvodu přistál na nohu Procházky. Zápětí dobré koleno. No tak tady kluci nečekají, tady to vypadá, že jdou po tom kávočku. Martin je vidět, že musí tu zdálenost zkracovat, je kratší, menší, o nějakých 15 centiáků. Jejda. Další tvrdý low kick. Vrácenej. No, tady se kluci od začátku pěkně. Tady už od začátku vidíme, že ten Procházka, ježišmarja. A nádherný naskočený koleno. A zápětí low kick, ale Šolc to ustál, takže určitě nebylo trefeno čistě, ale i tak tady musel Martin Šolc zacouvat notnou řádku kroků. Procházka zatím dobře využívá svoji výšku. Výborný low kick od Šolcíka jeďka. Čtvrtý na stejnou nohu, na tu přední. A tvrdá zadní. Která našla cíla. Slyšíme tam dobře Martina Karajvanova, který řídí Procházku. Slušný push kick, taky hodně nepříjemná technika.
notebooku s okolenou od Procházky a Martin tam drefl znova low kick. Jirka dobře, tu drží na distanc. Šlo si to musí zkracovat, ty brdo. Teď se krásně potopil pod tu levou ruku. High kick, jen tak, takže minul. Teď přes ruku zasáhnul. Tak Procházka má obrovskou četnost úderů. No začíná to lítat. Znovu dobrá puška na Solar. Samozřejmě hodně bere kyslík, další dobrý low kick. Otočka a po ní šot přebírá, ale nedošáhnul na dobře couvajícího Procházku. Zméně Martin ukazuje, že má dobré oko, další low kick. Tak jeho velká zbraň zatím dělá hodně práce. Zatím asi nejlepší úder Šolce. To je finále, Procházka stojí. Přesně tak, stojí. Zájemný útok, do kterého oba dva propadli opět. Dajky, po který se Šolc ponořil. Další naskočené koleno a zápětí tvrdá na bradu Procházkovi. A tady teď přichází jeho dobrá kombinace. Ještě koleno a ještě high kick, ale Šolc stále stojí. Když se zdá, že teď tedy nakoupil opravdu dost a potřebuje se z toho trošku vyskákat, couvá před Procházkou. Ale i jeho ta kombinace stála hodně sil. Tak on taky něco inkasoval, to bere hrozně kyslíků, každá ta rána, co dostanete. Tady jsme tam byli kousek od KO z jedné i z druhé strany. Dva těžký low kicky, tvrdý. Minutka do konce prvního kola, znovu dobrá, dlouhá přední ruka, Procházky, dobré koleno. Tak šel se defenzivě. A na druhou stranu už třikrát trefil ten svůj plovák a Procházka moc dobře ví, že to tedy hodně bolí. A už se vrací Šolcovi chuť. Rozhodně to není Boris, který by vydržel dlouho couvat, poslední 20 vteřin. To není jeho styl. Deset sekund odklepáno. Tak ještě krátká provokace od Martina Šolce a sami slyšíte, jak se zaplněnému kongresovému centru líbilo první kolo. Už vidíme nějaký škody na obličeji Martina, které způsobují hlavně ty kolena. Tady je to naskočené koleno, které bylo sice do hrudníku, ale plnou vahou. Dobré úhyby Procházky, ale stejně tak skvělý Šolc. Opravdu vidí svého soupeře. Tady trefil hezky za ruku. Pravým hákem. Tady to trefil ale Procházka, tu teda, jak to Martin ustál, to... A hlavně to druhé. To druhé taky. A v zápětí přesná boxerská kombinace, další tři přesné údery. A ještě pokus o high kick, ale Šolc pořád měl, ten tlumič vidíte dobře přiložený na hlavě. Úžasný první gol, musím říct za sebe. A i za diváky, co je slyšet. To čekal málo, že pan modrýho kola. No, je to tak a myslím, že si to všichni užijí. No pak, když to bude vypadat jak to první, tak 100%. Ty cutkicky ze spoda jsou hodně nepříjemné a Šolci s nimi zatím neví příliš rady, docela inkasuje. A teď dobře trefil ten low kick, přímo. A tady vidíme Procházku, jak kulhá na přední nohu.
No, už mění gard. Začíná to určitě cítit. A vrací se o svýho gardu. Plovák, capák, který Šolc umí proti větším soupeřům velmi dobře. A další nepříjemný low kick. Je to krásná rána. Poprvé jsme na zemi, výborný takedown ze strany Martina. Pěkná kombinace, zakončená strhem na zem, ale Procházka to výborně protočil. A vstává, dostává Martina pod sebe. Tak. Teď by si měl snažit využít těch svých delších rukou a něco tam vymyslet. Obrovskou vůli vítězit teď převedl Šolc, který skvěle dokázal Procházku zaskočit. Tvrdý low kick, pak tvrdý plavák a zápětí nádherný takedown. Ale situace se vyvíjí tak, že je výhodná pro Procházku. Šolc se snaží pracovat i ze spodu, lokty. To samé však dělá Procházka. Určitě má Martin těžší, je na zádech a Procházka je přece jenom ten rozsah rukou má daleko, daleko větší. Ale výborná obrana od Martina. A Denisa taky dokáže tu pozici udržet. Pracujte, pánové! Myslím si, že místo upozornění má přijít rovnou postavení toho zápasu. Je to daleko atraktivnější a když se podíváme na UFC, tak tam to bývá. V každém případě teď dva lokty, které Procházka přesně trefil na čelo. Byť to zatím není vidět. Možná už jo, ale teď se objevuje taková boule nad levým obočím Šolce. Tady je to velice fyzicky náročný pro oba bojovníky. Martin ze spoda se snaží svýho soupeře tam načnout nějakým tím úderem. Nenecháme ho takhle zvrchu. Denisu, zatlačíme rukama, ale pojď. Martin, zkus to přejít a potoč si ho. Pěkně, žebra, hlava od Procházky. A tady už bych to asi i stavěl. Tady Martinová ofenziva ze spoda. Procházka už nějakých 20-30 vteřin v podstatě neaktivní, kromě těchto těch spíše propagačních úderů, mimo ten poslední loket. Tak a konečně jdeme nahoru. A vidíme oba kluky, jak jsou vyčerpaný. A přední Procházky, zadní Šolce. A ještě jedna. Tak, Procházka skvěle ustála, okamžitě vrací. Teda oba chytají tvrdé rány. Ty dlouhé ruce dělají Procházkovi velkou službu. Další tvrdý low kick a tu pravou nohu, která se zdá, že Procházkovi dost odchází. Přece jenom ten pohyb na nohou už zdaleka není takový, jako byl. A teď tvrdá pravá znovu, kterou Procházka nakoupil a je v posledních 10 vteřinách pod tlakem svého soupeře. A kolo končí, tak neskutečná bitva. Tak, tak, víc není třeba dodávat. Pojďme se na to podívat. Nejprve tady tvrdý low kick a tvrdá pravá v podstatě někam za ucho a zápětí přichází ten takedown.
znovu šot, dobrý zvedák a pravý hák. Procházka pořád v podstatě při smyslech, dobře, pokusech o úhyb. Ještě dokázal vracet v těch posledních vteřinách druhého kola. Neskutečný, neskutečný, co oba kluci předvádějí. Dámy a pánové, už teď zápas roku, pozvuďte Labouce do třetího kola! Františka Rajtorala z Plzně jsme tam viděli mezi diváky, také Ladislava Kutila a spoustu dalších známých osobností. Třetí kolo. Dobrá přední. Pětí dobrý low kick, Procházka hodně těžka začíná oddychovat v tom třetím kole. Ale dobrý high kick. Tvrdý, už všechno bolí přes ruce. Ale ty starty jsou neskuteční. V třetím kole, v 11. minutě zápasu, oba ty starty mají. A Šolc nedokázal utéct nakonec toho dlouhého, pomalého, neúplně podařeného, ale nakonec přeci jenom takedownu. Už jsem taky to vypadalo, že se z toho dostane, ale nakonec to Procházka stáhnul na zem. To je asi nebezpečný, ty lokty, on má ty dlouhé ruce pro Martina. Nejnebezpečnější. No, vidíme, že ty lokty napáchaly hodně škody na čele vlastně Martina. Nedošlo tam ke katu, ale k tomu, že se ta krev vlastně nalila trošku pod kůži. Dobře pracuje i ze spodu, zkouší dávat údery pod ruce. Víceméně je to ground and pound z obou stran. Přesně tak, to je málo k vidění, že se mydlejí oba kluci a opravdu, opravdu krásný, co předvádějí oba dva, to je. Výborný zápas, kde nic nechybí. Tvrdý. Velmi tvrdý úder od Procházky. A Martin ze spoda to tam taky sype. Na zemi to nešlo, jdeme do postoje zpátky. Pokus o koleno, tentokrát Procházka minul. A hned se musel bránit přednímu háku tvrdýmu od Šolce. Tolik rán, co už ty kluci schytali každej, to je neskutečný, co držej. A další a další. Dobrá přední a ještě jedna. A tvrdá výměna, ve které inkasují oba, ale trošku více Šolc. Jenže vrací okamžitě a ještě jednou. Tak nakonec je to Procházka, kdo odbíhá od Šolce. Ale jakoby ho to začínalo teprve bavit. Ale slipujeme až do konce, jak se máme na co těšit. Znovu rychlý start Martina s předním hákem. Ty starty má skutečný, to je... Barva už sbírají dlouho síly na to, aby vždy podnikli jeden či dva útoky. Tvrdý zvedák, chycený do krytu. A hodně tvrdý low kick. Tohle už Jiřímu rozhodně nechutná. Sice ji vrátil, ale znovu se mu Šolc prošel po bradě. O, a naskočené koleno, další dva údery na zemi a je konec. Tak nakonec přeci jenom tím naskočeným kolenem Procházka končí tuhle řežbu, která vstoupí do dějin českého MMA. Určitě, určitě.
Já musím říct, že jsem na vlastní oči neviděl u nás hezčí zápas. To, kdyby to šlo, tak já bych ten pás vzal a dal ho oběma klukům. Tady je ten šmelc na začátku třetího kola, kdy tam tady tvrdá brada. Tady koleno. A ještě jedna. A další. Jakoby gratuluju Procházkovi hrozně moc, ale klobouk dolů před oběma. To, co předvedli divákům, to, co předvedli nám všem, to se opravdu zapíše, jak říkáš. A tohle je koleno, které trefilo dobře. Ještě jednou z druhé kamery. Martin spadnul, sice ještě zvednul ruce, ale tohle bylo dobré ukončení. Procházka už byl v tu chvíli vítězem. Ale opravdu musím říct, nádhera. Nádhera. Vítězí po 4 minutách a 4 vteřinách třetího kola a novým šampionem se stává Jiří Denisa Procházka. Zasloužený titul pro 21-letého borce. V tuhle chvíli tedy 9 vítězství a pojďme si ho poslechnout. Zdálo se mi, že tě Martin letí nejdůležitým chytil na pravou nohu. Aha, tu pravou nohu, když došla mu, tak nevím kam mě, je koleno. Takže, tím pohled. OK, Jiří Denisa Procházka, šampion, co si chceme za víc? Děkuju všem svým trenérům za podporu, svým kamarádům, všem, kteří mě podporovali a věřili. Já jsem teď chvíla na cestáma věřit sám sebe, ale prostě to odhodlání, nebo víš tak, víš, to naučím. To z toho tréninku, ta mechanika, že prostě se musí jít dál přes všechno, to mě drželo na úrovni. Vidíte, jak se pokázal šampion! Martine, ty jsi se na mě zlobil za ten můj předzápasový koment, ale ty jsi můj hrdina, já ti vzdávám absolutní hold. Já myslím, že jsi jediný tady, kdo si myslí, že to nevyšlo. Ty ten pás nemáš, kdybych měl druhý, tak ti ho dám. Nicméně, zdálo se mi, že tam bylo relativně málo těch koupíků. On je dlouhý, co je na tom? Dalo se ti někdy v tom zápase, že už máš šutený, no? že to v tu chvíli už bude? Jo, tak jednou tam zahulil. To přelo se dělat, no, ale nepovedlo se. Nicméně, opravdu, jsi můj hrdina. Mám tě strašně rád. Martin Čos! Pohodu pro sportovní výkony od těch nejmenších amatérů až po profesionální šampiony vám přináší Pohoda Finance.cz, úrazové pojištění sportovců pro všechny úrovně.